Než si to M-ko, potom budeš lítat. Red Bull není jediný, vystírá tě jak křídla. Dnešní noc bude v topu, i kdyby směla chcípat. A je ti stejně jedno, že je ráno a už svítá. A tvůj kluk žárlil a pak chtěl jít zbít mě. Pak si lístovku buket, každý druhý špíně. Zalezu do backstage a napíšu tam písně. Že si malej kripl, co je ve 20 dítě. Kurva je tu plastik, seru vám na mošpy. Ty preděláš akce, ale kam tvý lidi došli. Když nemůžeš do backstage, ptej se kurva proč mi. Protože tvá holka má to a došlý vložky. A tvůj boss chrání celý večer gramy. Potom přišel čistý rap, vyjebaný dramy. Chodí za 15 a schrání Instagramy. Ale žádná nedá mu, pač mají všechny krámy. To je dobré. FCG to je parta na haču, FCG to je... To je parta kropičů. Oh no, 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 no. Tak hnusnej venku, do jaký chodí do třídy. Už chodím do 9. Nic jsem neudělal. Vy jste se na